Dobrý den, 5. června, 26. den na výletě, už se to musí počítat, což je něco pro mě. A dneska nás čeká za 13 mil Hot Springs, tak se těšíme na koupačku. Jsou tam horký prameny, bylo by lepší, kdybychom tam sice přespali někde předtím a pak tam šli ráno, protože zaprvé tam potom nejsou lidi. A je lepší se vykoupat samozřejmě, když je ještě chladno ráno, ale tak nám to nevychází a tady se všechno řídí tak nějak těma mílema, takže těšíme se na koupačku, snad by se tam měly jít střídat horký bazénky a vlastně chladná řeka, tak to určitě vyzkoušíme. Jsem zvědavý, protože někdo v některých komentářích se píše, že to tam je hnusný, že tam je bordel, protože je to hojně navštěvovaný. Hlavně o víkendech tam bývají prostě pařby a chodí tam prostě i nehajkři, to znamená, že tam není takový pořádek jako kdekoliv jinde. Tady prostě nikdy nenajdete jediný papírek, jo? Protože ta komunita hajkrů prostě opravdu si to hlídá a nenechává po sobě vůbec nic, jo. Jak tady všichni říkají, leave no trace. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat tam, jestli tam nebude ten bordel, ale třeba ne. Hned po ránu tělocviky. To by se mělo zakázat. Tak, tady nevodolám, tady se půjdu vykoupat. A je mi jedno, že to je studený. Protože tady se dá i zaplavat. A jak často si člověk zaplave v poušti? Moc často ne. Je tu i pláž, takže super. Tady asi něco strávíme. Musíme opakovat video, protože první komentáře jsou nepublikovatelné. Teď to řeknu slušně, voda je chladná. Tohle to už projde přes cenzuru bez zprostých slov. Čedar, už ho musím dojíst, protože začíná poskakovat. A tady tu dobrotu jsem si koupil. Moc dobrý. Takže oběd. Tak tady jsme strávili obědovou pauzu s koupačkou. Bylo to fajn. Tak, takhle to vypadá ze zhora z mostu. Pěkná koupačka. Z pláží. Soukromou. Dáme ten strom. Má hodně kvalitní půdu pro svůj růst.
300 PCT. Pán a paní. Vyplazuj ten jazyk. Jako na Berounce. To je jako na Hameráku. Trošku tady fouká teda. Se musíme držet, aby nás to nesfouklo. Zdravím, ahoj. A už maká, jedem, pořádně. Makám, jedu. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. No ještě, je všechno. Je slabý. Koukám na ty průstřely a na sílu toho plechu. Myslím, že to muselo být trošku lepší náboj nějaký. Máme tady další. A dálnice. Tak, tady je hezky vidět, kudy půjdeme za chvilku. Šup. To jsou tady takový pěkný skluzavky. Nevím, jestli to bude vidět z toho, ale tady by ses nezastavil. Tak jsme to zvládli, jsme v Hot Springs. A tady ten bazének může mít kolik? No, asi jako virpůlka. Takže ještě udělám tady video. Tady teče normálně studená voda. A tohle to může mít, já nevím, přes 40. Dost, přes 40. Takže trochu relaxu. Je to super. No, tady to je studený. Tady to není nahřátý. Ale trochu vychladnu. A další kolo. Taky budu vyzkoušet další bazénky. Jsou tady ještě s jinou teplotou. Jsem zvědavý. Tak to čumím, tamhle je borec. Tak to nechápu, ale měl automatiku a asi se tady potápí. Tak asi tady bude nějaká jeskyňka. Měl lahve a automatiku a šel se potápět. A nebo si moc zakouřil, to je taky možný, no. Tak
tamhle vzadu jsou ještě taky nějaký jezírka, tak to půjdu prozkoumat. Tak už jsem jak vařený prasátko, takže natáčel jsem jenom v tom spodním, protože v těch horních byli nahatý lidi, tak mě bylo blbý je natáčet, takže jsem tam nenatáčel. Ale vykoupal jsem se tam pěkně, je to bezvadný. Někteří tady kempujou, hajkři, každopádně je tady trošku problém s tamhle temá moment. Ale teď mě zase zdrhla, ale s takovýma divnýma veverkama, který tady kradou jídlo. Respektive prokousávají se do baťohu, i když jste ve stanu, tak prostě se tam prokoušou a znehodnotí jídlo. No a pak je tady samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale je tady zakázáno kempování, což některým nevadí. Nicméně, když jsme se bavili dole v tom bazénku, tak říkali, že občas sem rangeri dorazí a pak rozdávají mastní pokuty. Že to je prostě loterie a my tu loterii hrát nechceme. Takže přefiltrujeme vodu a jdeme jednu míli, což je oficiální místo, kde už se zase smí kempovat, jednu míli odsaď. Vykoupaný jsem do růžova, takže není důvod tady zůstávat. Tak jdeme dál. Tak tohle je takový prostřední teplej, teď už můžu natočit, teď tady nikdo není. No a tamhle dole zase studená řeka. A tamhle to vytejká ze skály horký, kde se to ředí. No, teplota, tady to má takových trošku méně než ten spodní, no, těžko říct, ale taky to je prostě horký, když tam lezeš. To super. Střídat s tou studenou řekou dole, no, bylo to pěkný. Tak máme 7:30 a zatím to teda moc nevypadá na stanový místo. No, nemůžeme najít. Ale i to je součástí hry. Tak, tady to vypadá, že nás snad zachrání naproti za mostem. Tady by mohlo být jedno místo. Tady takhle nalevo. A pak ještě vypadají místečka tady, že by mohly být. Tak se jdeme na to podívat. Uvidíme. Protože už bychom fakt chtěli uvařit. Tak, snad najdeme něco pěkného na spaní tady za tím mostem. Tak, dnešní den byl dlouhej, ale moc pěkný. Takový ten nabíjecí. Ještě taková historka, jak jsem nemohl natáčet v těch bazenkách, jak byly ty nahatý, tak tam byly nahatý holky, pěkný. A jak tam různě vystavovali ty zadky, tak jsem dostal takovou chuť na Wiener Schnitzel s bramborem. Ale to je prostě, to jsou asociace, to je neskutečný, jo. Každopádně Wiener Schnitzel nebude a bude asi bramborová kaše, no. Takže takovýhle myšlenkový pochody mám tady, no. No hurá, takže tady není to sice úplně geniální, ale vzhledem k času naprosto dostačující. Tak je 8:45 a teprve postavený stany, protože dneska se nám nějak nezdá ta obloha. Respektive v dálce byly vidět bouřky, sice hodně daleko, ale pro jistotu jsme si dali i plachtu, protože v noci to stavět se mi fakt nechce. No a ještě jsme našli takovýhle super ručník. Hiker to town. Hiker to trail. Zítra si ho vyperu. A to se může hodit.